Ahoj, jsem Maki a dneska tady máme po extrémní dlouhý době nějaký Minecraft tady s Vendou. Čau! Bylo to celkem dlouhá doba, já vím, ale ono, co si budem, nějak se nám do toho spíš nechtělo, a nebo taky dlouho žádný nějaký pořádný modovaný Minecraft nebyl a Venda něco našel. Jo, je to Better Minecraft a vypadá to prostě naprosto suprově a hrozně jsem si docela po dlouhý době taky těšil na Minecraft, jako že ne, ježmar, tady je moucha. Dobře, no, tohle to bude docela ještě zajímavý, tady fakt lítá moucha, Maky, vidím, prosím, vidím. Jo, vidíš tý? Abyste pochopili, možná pokud jste už viděli, než je nějaký předchozí série, tak Better Minecraft jsme už jednou točili, ale tohle je už hodně, hodně novější verze. Čumte na ty stromy, kdo nevíte, já jsem uchyl na stromy. Jo, extrémní. To je špatný. To zase bude jenom sbírat samý saplingy a nic jiného. No, ale já budu doufat, že se vám to bude líbit. Samozřejmě můžete hodit like a samozřejmě nějaký pozitivní komentář. Zda jste se těšili, nebo jste rádi, že něco takového opět s Vendou provozujeme. Tam je žralok, nebo co to ne, je? Ne, to je sumec! Hustý. A to je sumec! Abych taky neodbočovala od tématu. Bude to zase společná série, kdy bude vycházet jeden díl u mě a jeden díl u Vendy. Budeme se opět střídat. Jo, konečně nějaká společná série po další době a mám tady nějakou mušli. Ježišmarja, co tady je takový chyvíjací? Já teda do vody radši nejdu. Čumte, co to je tohle? Oh, jo, to je ta mušle. Ta mušle. Oh, je to tady hrozně moc a budeme se Makinou hodně, hodně objevovat, věřte nám. Myslím si, že se nám to určitě bude líbit, protože těch věcí, co tady je, je to naprosto neskutečné. To mi tak připomíná, máme tady questy, koukám, oh, je tady docela hodně. Želvička. Jako vážně, počkej, já chci vidět jaký želvičku, ukaž mi želvu. Trošku to naží vypadá jak žába, ale ono je to želvička. Ježíš, ukáž a želvičku. Je další. A tamhle žába. Ježíš, to je Ježíš, tak to je roztomilá. O můj bože. Želva, nějaký terapin. Ne, to jí... No, jako podle mě to bude želva. Je to možný. To má takový ten divný krunýř. No nic. Hele, koleje, chceme koleje? Spíš asi ne. Hele, tam je nějaká ta. No, jak to říct, dnešní díl bude na 200% jenom o tom, že se tady budeme... Jak to říct, uchlácovávat, co tady všechno jako je a nebo není. Jo. Věřte nám, bude to možná trošku otravný, takže se vás dopředu na to připravujeme. Myslím si, že bychom měli pomalu jistě s Makinou trošku nějak tady jako prohledávat a jo, když tak mě teď to napadlo, můžete nám s Maky napsat do komentářů, jak byste chtěli, aby se tato série jmenovala, viď? Pravda. Myslíte, že to ještě vykopu dneska? Spíš ne. Jo, já to zničilo. Na to. Pojďme si udělat Maky základní nějaký itemy, ať máme prostě takový ty základy, jo, já si, že se mi to lehce laglo, protože mi to tady nahoře napsalo, že máme quest completed, že jsem jo, prý taky. Něco sebral, taky, takže taky. Jo, jak jsem říkal, mají tady být questy, takže koukám, Overworld, ježišmarja, no, vypadá to, že tady bude asi nejspíš docela dost i bossů, dokonce si můžeme prý potom vytvořit i nějaký akvárium, koukám. Cože, to fakt, to jo, a jinak, lidi, dej to zpátky, dej Ečko. Čumte na to, to je hustý, že prostě vy vidíte u toho spoluhráče, co dělá. To je hustý, jakože teda... jako já nevím, třeba Avku, ještě prostě jako dělá 3 krafťáky, prosím tě, můžeš mi to vysvětlit. Nevím, ale řekla bych, že se rozhodně budou hodit. No, stačí jeden, ne? No, jako jo, ale třeba ho někde zapomenem, že jo, nebo tak. Jo, takhle myslíš, dobře. Ježišmarja, já vidím i jak kraftíš. Ale jako na tom krafťáku. Jo, já to vidím. To jak je tady hustý. Vyskakuje a přesně co z toho máte a tak. Cool. Hustý. To je tak hustý. Ježíš, já si myslím, že my budeme zase ze všeho strašně vyplesklí a pak stejně jak se k ničemu nedohrabeme. Já dík, to je ono přesně, co jsem říkal, že jo. Prostě já už to úplně vidím, že dneska to bude tak extrémně otravný, že aby lidi se na to prostě psychicky připravili, že budeme dneska vyplesklí úplně totálně ze všeho. Takže jako lidi očekávejte, že dnešní díl bude extrémně otravný, protože my jsme prostě takový, no. To je pravda. To je naprostá pravda. Upřímně nevím, já bych se asi vydala pak tamhle tím nějakým tím směrem jako dopředu. Ale Maky, máme noc, prosím tě rychle, jo, nechci tady zase, nechci tady hrotit, tam je uhlí. Ty máš uhlí? No tamhle, na druhé straně, tam je uhlí. Jo, já mám teďko momentálně teda kamenej krumpáč, já jenom chci říct, že já bych to tady nerad jako potom hrotil, že najednou zjičení tady bude mít prostě zjičení extrémně moc nepřátel a podobně. Průrvačům, to je na to, tak tam bych nelezla. Dobře, takže bejt náma, rychle najdu nějakou ovci a rychle se ubytuju, nebo něco takový, aspoň se teda nějak jako rychle přespíme, jo? Mám uhlí.
Super. A mám tortičky, to je velice důležité. Hele, já se jdu tady podívat, jestli tady náhodou nenajdu nějaký ovečky, protože tady zrovna mám takovou jako planinu, já jsem trošku kousek jako dál od tebe. Jo, vidím, zase tak... si mě opustil, jako vždycky. Ano, já to jdu prostě radši vyzkoušet, jdu se radši pojat kurně, a tady vidím v dálce pillagera, já se to vykašlu, ale v dálce vidím ovečku, takže myslím si, že nejspíš tam budou jich i trošku víc. Okej, budu doufat, že jedna... jak to říct, jedna postel, že bude stačit. Navíc, ne, že ne, mám teda jako zvuky na hlas, ale říkám si, že možná si je dám pak ještě víc na hlas, protože jako mi to nepřijde úplně extra jako na hlas, co týče, co když by na mě někdo zautočil. No jasně, to úplně totálně chápu. Ježišma, už tady skeletony po mě střílej, to nejmožný. Takže já jsem si tady udělala, prosím, ukryt. Já jsem tady našel nějakou... Já jsem schovaná. Něco se mi tu vygenerovalo. Ježiš, nevím co... On je zase v háji a zase hned se mu tam něco vygenerovalo, no co to je? No, klasika, no. Prostě makina není se mnou, no tak co mám? Jo, najednou, ale chápete to, kdybych to udělala já, tak je to hned špatně? Přesně tak, maky, našel jsem vesnici. Chci se portnout? Ne, počkej, teďka doluju tady uhlí ještě. Dobře, tak já jdu rychle do té vesnice a pak tě portnu, protože tam si budeme moc aspoň vyspat. Okej. No, co si budeme, Benda, jeli to a místo toho, aby portnul mě, tak portnul sebe. Já jsem, jak jsem to dlouho nehrál, tak už jsem prostě úplně mimo z toho, ale... To je zrovna věc, která se Maki teďka úplně totálně hodí, protože my tady máme waystony, kde vy se můžete portovat na ten waystone a já jsem se momentáčko Maki portl na tu lokaci, takže teďko můžu dát, že typ makousek, Vendali, a seš tu. Oh, a Venda si upřímně nebyl pořádně jistý, jestli našel teda vesnici, nebo jestli to je jenom barák, ale očividně. To je asi jen barák. Nevím. No vypadá to na to, je tady dokonce láva, což je docela taky zajímavý. Ale hezký barák. Mě... Ah, ty vole, tak jsem se lekla, fuj. Je Balej mega skrétan. Pěknej, hele, nic tu teda není. Nevím, ale schováme se tady. Cokem... Ale jsou tady hodiny, to je důležité. Brambory, dobře, a chleba. Jabka, emeraldy. Hej, mám to CD na rajčata. A já mám dokonce cibuli, jednu knížku. Bude nám něco k něčemu? Hele, mohli bychom vzít i ty barely. No, jo, můžeme se vzít, mám si všechno. Tady máš dokonce i daylight ten, má hodiny tady máš. Jo, to vím, to vím. Jinak hodil bys mi plus ještě crafting, ať si udělám taky krumpáček, to a to, dík. Jo, dobře. Jinak, mám jednu vlnu, takže když taky potom můžeme nějak využít. Jednu vlnu. Na nějakou, jo. No, tak pardon, že jsem jí nesehnal víc, no. Jedna vlna, lidi, k čemu nám bude jedna vlna? Snaha byla, tady skeleton, no. Super. Když kouknu na minimapu, tak ne, vesnice tady není a vidím maximálně tak krávu, kousek od nás a ovce ale, až tamhle daleko. Koukám ale nahoře, lehce vpravo, je nějaká zelená věc. Jo, vidím. Takže teoreticky bychom se tam mohli jít rovnou podívat. A uvidíme, vlastně jako v poušti, jo, chceš jít jako do pouště, jako fakt. Jo, už tam jdu a dokonce možná tady vlevo je nějaký krokodýl. Ježiště, hustý, jak takhle máte obří úplně tu mapu. Jakože vidíte strašně hodně, chápeme se. Takže fakt krokodýly! OK, tak to je hustý, to bych třeba nečekal, jsem se na to šel podívat, to jsou fakt krokodýly, jako jo. Ježiš, tady jsou mufloni, nebo prostě to. Hustý. Takže ale jdem... jsem... Jdem směr... U té věci. Dobře, to jsi tak rychlej. No, díky, to jednoduchý kousíček. A je to prosím tě jenom taková zničená jako lokace. Takže já tady to zkusím zničit. No a nikam, já jsem myslel, že náhodou pod tím něco není, ale nic tam teda není. Je to takovej lehce zničený barák, ale tamhle v dálce, lehce kousek přede mnou, je taky nějaký baráček. Tak já zkusím, jak to říct... No, navštívit. Mm-hmm, vidím to. Jinak nejsou tady třeba, já nevím, jo, všichni jdou za to, tak já jdu trošku vedle. Nejsou tady třeba nějaký, já nevím, pouštní červy nebo tak? Ale nevypadá to na to, zatím doufám, že nejsou. Chtěla potkat, chápeme se. Ale je tu nějaký most. Pustí, že to je hned vedle toho, má, tak to je cool. A koukneme do toho baráčku, ne? No právě, to je, proč jsem hlavně jdu, že jo? O, postel! Je tam? Jedna. O, tak to by mohla postačit, ne? Uvidíme. Neumíš si zavírat dveře? Nevyspím se, tak nic, no. Ale aspoň to vyčorkujem. Kaktusy. Vyčorkujem. Čemu nám jsou kaktusy? Zase tomatousy, ale jsme, no. Já si vezmu tohleto. Můžeme si vypálit aspoň nějaký věci. Hele, ono se to všechno hodí, jako jo, to určitě v pohodě. Mám strašně moc věcí k vypálení, ano. Slyším zombíka. No tak jako... Promiň. Au, proč mě zabíjíš? Postel určitě berem, to čourujem. A jako celkem hezký baráček, jako hodil se, že? Jo, rozhodně. Tam bych se mohla taky najít, že jo?
Ale jinak mně přijde, že na té poušti jsou jak kdyby nějaký lišky pouštní, protože když se podíváš na mapu, tak je jak kdyby tam pobíhaly takový jako myši nebo něco takovýho. Myši. No to ještě jako tím směrem. Ježišmarjo, co jo. To je? To je taková ta myš, co přežije vlastně na poušti, jak umí zpracovávat svoji vodu, ale nevím, jak to mám popsat. No právě, ale to je hrozně dostavilý. Ty takových věcí, co jsou, co je i v té vodě a tak, hustý. Za to koukám, co to tady vůbec plave, to je divný. A upřímně, nevím lidi, kam se chceme jako dneska jako dostat, jo, prostě jenom chceme zatím jenom koukat, co tady je do okolí, protože se nechcem kempnout. Hele, ta, možná vesnice, nebo nepřátelé, jedno z toho. Nebo zase nějaký jeden z baráků, je to možný, ale určitě to můžeme jít napadnout minimálně. Ano. A mrkej se, když tak, jestli tady třeba náhodou nejsou nějaký ty vejstouny vždycky kolem, jo, je to prostě jen takovej stožár malinkatej, fakt pětí stožárek, okay. Na který dáš jenom pravý tlačítko a udělá si ti waypoint, aby se vždycky mohla portnout na tu danou lokaci. Aha. Máme tady hady. Co to tady lítá? Ne, to jsou pillageři, tam nejdu. Kůrně, to není moc dobrý, no. To nechceš, pak já umřu. Ježišmarja, co to je? No, nechoď k tomu radši. Nějaká moucha. Prosím tě, já možná umřu, radši mě ochraňuji, teď potřebuji se najíst. Okej, okay. Už tam začíná svítat, takže jako v pohodě. No, ježiš, jak tohle toho ptáka chci. Pak. Dobře, dobře. Jinak ty pillageři, já se tam v rychlosti podívám, jestli tam náhodou nemají postel. Cože, by hele, ne, nemají, ale mají tady villagera prostě zavřený ve vězení. Chudák. A mají tam kuši, počkej, to beru, emeraldy, já jsem mrtvej, sakra. Nevím, kde se Venda spawne, to mi je jedno, tady máme teďka mrtvou zónu. Já se musím portnout na tebe, protože mě to neukáže ten vape. Ó, to je mrtvá zóna hustá. Před náma na mapě, podívej se, jak kdyby tam byl nějaký démon. Bejt tebou tam moc nechodím. Dobře, a je tam ta velká moucha, tak tam taky nejdu. Tam půjdem když tak za chvilku, já si jdu pro své věci. Počkej, ale já toho démona chci vidět. Tak počkej na mě, jinak mě přijde. Ne, tak to je, já si myslel, že to je panda a to je moje smrt, tak nic. Ne, to je ta moucha, to je ta moucha. Fakt? Jo, jo, takhle vypadá ta moucha. Maki, já ti možná si můžu i to svítit takhle čuč. Jo, tak pak svít. Pokud to teda takhle bude fungovat. Bohužel u torčky to tak jako nefungovalo. Získala jsem sampling lidí. Dobře, zase tady sbíráš nějaký jako mrtvý stromy, koukám, no. Jo, jo. Nicméně, Maki mi říkala, že prej mám jako celkem tam jako zbytečný věci, že se proto furt nemám jako vracet. Nicméně, Maki, už mám jako kuši úplně jako hezkou, koukej na to. A máš ty věci do té kuše? No 7 šípů mám a ještě mám dokonce i 2 emeraldy, jako nechtěj to, jo. Mám dokonce i 1 iron, jako prostě já jedu, já už sbírám věci, dobrý. Vogo, hele, tam máme nějakou hezkou tu. Co to je za trávu tam? Vůbec nevím, vůbec nevím. Hele, pak já to asi vidím, že dnešní díl zase fakt jako bude ráno jenom o tom, že se tady budeme jako rozkoukávat, co a jak, kde všechno je, budeme získat nějaký základní itemy a u mýho dílu potom to asi vidím, jestli jsi to myslel, že spadneš? Ne, u mýho dílu spadla, bych to potom asi vidím na to, že bychom se potom mrkli na nějaký ty questy, jo, že bychom to nějak trošku rozjeli. Přímo přede mnou je prosím tě nějaká velká ta věž a asi tam budou zase pillageři. Já se na to vykašlu. Proč tady všude musí být pillageři? Já nevím, proč tady není klasická vesnice, já potřebuji jako jídlo. Já mám prosím tě 10 chlebů, jestli chceš. Aha, jo, tak to by bylo fajn. To by bylo fajn, no. To by bylo fajn. A počkej, waypoint, prosím. Mám waypoint, tak já ti rovnou portnu sem. A můžeš si tady dát waypoint. Jakže se to dělá? Ha, jenom na to kliknu? No, pravým tlačítkem. Tady máš prosím tě 3 chleby. Můžeš se najíst. Dík. A můžu mít na ty pillagery. Chudáka tam prostě zase linčujou, už to pe vidím. A tamhle v dálce je ta? Jak pyramida. Říká? Pyramida, no, přesně. Hele, já jdu zkusit zabít tamhle toho pillagera, co na mě míří, jo. Okej, okay, hodně štěstí. Je mrtvej. Okay. A ještě tím pádem by tu měly být 2, takže dej si pozor. Někde tamhle v dálce jeden, jasně. Jeden. A jdu lutit. Ale, jdu po něm. Hele, jsou tady šípy, jsou tady 2 goldy, 2 irony, 3 jabka. OK, teď tohle můžeme, prosím tě, tady osvobodit, jo, chudák. Jak se jmenuje? Mina se jmenuje, prosím, jo? Zajímavé jméno. A můžeme sebrat aspoň teda tady tohleto, přesně získáme z toho aspoň nějaký... Ježišmarja, vypadni. Ježišmarja, jsou samý průhru... Ty vogo, ty jsou ale velký. Se ti to začíná líbit? No, jako je to zatím zajímavý, ale říkám si, sakra, kde jsou ty vesničani? Jo. Zatím nejsou, no, prostě je to taky divný.
takový jako vylidníno. Vylidníno. Co tady ta věžička, byla jsi tam? Ne, nebyla, nebyla. Já se jdu schválně podívat, jestli tam náhodou něco já ne... Počkej, co to je? Co to, pojď sem. Začínám se bát, možná se mi tam nechce. Pojď, pojď, a tam je dokonce další domeček. Pojď se podívat, s tím bude líbit. Jsi si tím jistý? Jo, tady u mě. Ježiš. Má jaký zvířátko, ale... Ježiš, co to je? Mauler. Vůbec to je divný, to je takový prase jmenuje divný. Jmenuje se to Friends and Foes nějaký mod. Nevím, jestli si to můžem ochočit, ale chci to. Je mi to jedno, ale chci to. Tak pak si to můžeš to. Tím pádem asi se to nachází na poušti. A můžem si to pak to vynajít. Ale tady maximálně asi možná budou věci. A okay. Kovárna tady je. Pec tady je, jako jak furnejska, tak i blas furnejska. Už to ber všechno, to jako tady nenechávej. Nahoře je druhá postel, takže už máme dvě postýlky. A mám tady kompas, music disk a dva kukýsky. Kdyby tady byl kukýsek, hned by to bral. Takže máme už dvě postele, jestli to chápu. Jo. O, tak super, ano. Tak aspoň k něčemu, jo, ještě musím níž. Tak aspoň k něčemu to bylo. Měli jsme se asi dostat z té pouště nějak. Jo, jdem se podívat do té pyramidy. Třeba tam budou určitě diamanty, naše první. Víte, co je strašně takový zvláštní, jak je to taky tady jako nastavený jako morbidní, že vlastně na poušti se vám tam nacházejí ty hadi a zároveň hned vedle mají ty králíčky. Jo. To je jako chudáčci, králíčci. Tak, chceš si tam vlíst sám? Radši pojď se mnou, i když, no já nevím, aby jsme na to nějak nešlápli, já už to moc nepamatuju, aby to nedopadlo blbě, no. Nebo, víte co, možná by to bylo jednodušší, kdyby tam bylo jenom jeden, no. No, tak, aby, právě aby to... proto to říkám, že jo. Ano, jdeš správně. No. Tak, jdu takhle dolů, tak zničeno, už se když tak můžeš dojít. Máme tady fakt, oh, sedlo, fakt moc pěkný birčový čestky, jsou krásně žlutý. A ona spíš blbíje, že já už nemám místo. No to je hodně špatný. Smiting template. Jsem hroznej sisel. Emerald, enchantovací knížka, no tak teda celkem nic jako nic na, moc, pěkně na prd věci, no. Tak to je škoda. Chceš vzít jentíčka? Ne, vytečný. Dobře. Já tady ještě takhle jdu jako dál, aby se mi to tady rozšířilo, jestli bych tam náhodou neviděla villagera, ale vypadá to zatím velice bídně, což je hrozná škoda. Budeme se po nějakých muset prostě podívat do příštího videjka. No asi bude to chtít, protože vlastně, co si budeme, je to fajn vždycky jako začátek, aspoň máte kam dávat věci, než hned si něco stavět a pak se zase někam dostávat. Klokaní! To si děláš srandu. A tohle je zase taková jiná poušť, jo? Nebo? Poušť. Ani savana to není jako. Tohle je poušť, jak kdyby to byla, že jo, ne Afrika, ježišmarja, no víš, Austrálie? Co mám na mysli, Austrálie, ano, já jsem dement. To seš, ale všichni to víme. A zajímavou ikonku mají na té mapě, takže to. Baystone, můžu si ho tady kliknout. Okej, okay. Ty je úplně méně vyhledáváš, ty nevyhledáváš ty, jak to říct, villagery, vyhledává tohleto. Já koukám celkově a tamhle nějaká věž. Nějaká věž? Je, tady je Emu. Ty jsi tam toho ani nevšim. Emu. Všim, nad tím jsem nějak ani jako nepřemýšlel. Okay. Jinak, co mi přijde strašně fascinující, všimli jste si, že fakt tady jsou jako různě po těch mapách přes nějaký ty úseky řeky. Co to do prčicí je? K tomu bych nechodil. By the way, když podržíš C-čko, tak můžeš si to přiblížit. To je hustý. A tamhle... To je vesnice? Proč myslím, že tamhle vesnice? Zrovna za nima. Jo, vidím, možná jo. Počkej, já tam v rychlosti zajdu, ale tyhle okay. Ty týpci mě přijdou, jak kdyby to byly... Tohle bude dungeon. Nějaký domorodci. No, mezi domorodcem a ptákem to tak vypadá divně. Jinak, co jsem chtěla říct, že mě fascinuje, jak všude jsou jakoby takový po stranách. Je tam někdo? Ne, jo, to je náš ten waypoint. Jak jsou jakoby udělaný tyhle ty mostíky, třeba jsou teda zničený, ale tenhle ten je strašně takový roztomilý, že je jakoby udělaný do toho stylu, jaký dřevo se tady nachází. Teda udělala bych ho trošku větší na hlavu, ale okej. Okay. Kápu. Počkej, pojď, to fakt možná jsou nějaký domorodci. Oni běží za tebou. Jdou po mně! Jdou po tobě a je to vesnice. Jo, jsou tu je tu vesnice. Počkej, ale to Durka nejsou domorodci. To nejsou domorodci, to jsou ptáci. Takže ptačí domorodci. Pustý. Ale aspoň máme vesnici. Celkem i hezkou, i celkem na zajímavém místě. Takže aspoň vlastně tady se nás... můžeme odpíchnout. Teda na mě moc červený asi trošku, ale můžeme se aspoň odsaď odpíchnout. Oni tu mají questy, jakože ty můžeš pro ně dělat questy. Pustý. To je cool. A oni jsou jako časově omezený ty questy a ty za to dostaneš nějaký věci vždycky. Celkem hezká vesnice. Au, kaktus.
Jo, tady je billboard! Pojď se pojď, tady rostu mi jako vanhole! Hustý! Pojď se pojď, tady má leží. Já vidím jeho zadek. A ty na něm sedíš, i když nemáš sedlo, hustý. Já nevím, jestli on jako... Ježišmarja. Ale počkej. Tak a od této chvíle jezdím na billboardovi, protože mám na něj sedlo. Takže, já jsem spokojený. Já a Velbloud, nelíbím se ti? Jsi úplně krásný, mohl bys ještě na něj sednout a ukázat se nám. O, ještě ty uši jak dělají dolů a nahoru, o můj bože, lidi, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit, takhle ukázka na závěr by asi stačila. My ještě tady budeme nějak prozkoumávat, ale nezapomeňte, že další díl bude u Wendy, nevím kdy, protože ještě jsme si s Wendou neřekli pořádně, jak to bude vycházet, ale sledujte to. Takže tak, my se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.